Čau Michale, prosím tě, jako člověk, který jsi vyhrál náš ČemeroCup dnešní závod, jak se jelo, jaký byl závod? Ale člověče, bylo to hodně hustý. Furt jsem čekal, že mi Roman Čermák bude rychat na záda, tak jsem topil, co to šlo. Místama jsem šel až, myslím, že za svůj limit, ale závod byl úžasný, bylo to dobrý. Startoval jsi z první pozice, ale do zatáčky šel z druhé. Co se stalo?
No, starty. Já neumím ty starty a řekl jsem si, já ho nechám a jde do té první zatáčky první a vezmu si ho na nájezdu na Ačko na brzdy. Pak se dostal v prvním kole na první místo a to si pak udržel po celý závod, takže už ti nešlapal na paty. To já nevím, já jsem se za sebe radši nevolížil, vždycky jak se kouknu, tak zpomalím. Tak jsem radši furt topil, jsem čekal, že mě bude dýchat na záda. Výborně, v každém případě gratulujeme. Děkuji moc. Tak, ahoj Marku, ahoj. V šestistovkách startoval z které pozice? Z první. Výborně, takže je to start cíl, nebo tam byl nějaký propad? Jako standardně jsem propad. Takže do zatáčky šel z... Čtvrtý, pátý. A potom ten závod probíhal jak? Úžasný závod, ani jednou jsem si nevydech a vyhrál jsem a to je to nejlepší, co může být. Takže ze čtvrté pozice předjížděl a dostal se na první vlek a vyhrál, takže jsi spokojený. Jak to bylo s tréninkama tady za ty dva dny? Jo, tréninky byly super, mě se kazila motorka, měl jsem dvě, kazily se obě, ale naštěstí to dobře všechno dopadlo. Výborně, takže ještě jednou gratulujeme. Díky. A nyní se dostáváme k podiumovým místům a to třetím místem. Časem 2.17,4 motocykl Yamaha R6 Radim Kapras. Radim Kapras obsadil třetí místo v dnešním závodě. Na místě druhém se v dnešním závodě obsadil náš starý Matador. Časem 2.15,8 na motocyklu Yamaha R6 Stanislav Pláteník. Stando, gratuluju. A v dnešním závodě na místě prvním časem 2.14,6 opět na motocyklu Yamaha R6 Marek Spionák. Marku, gratuluju, já ti to tady dám, zasypu ti marlou, já to nechám tady dole. Takže, ještě jednou prosím o velký potles pro všechny. Dnešní závod nám vyšlo krásně počasí, já si myslím, že to byl pěkný závod, my jsme udělali novinku startu obou z kategorii naraz a myslím, že to vyšlo. Takže ještě a konečně přistupujeme k pódiovým umístěním. Na třetím místě se v dnešním závodě časem 2.13,0 umístil na motocyklu Honda CBR 1000 Miroslav Janus. Ne. Ano, Janus. Ty utíky na druhý. Takže na třetím místě Miroslav Janus. Mirkovi taky gratulujeme, samozřejmě. Na místě druhé, dnešní závod. Motocykl BMW S1000 RR časem 2.12,7 se umístil Jan Horník. Takže na místě druhém Jan Horník časem 2.12,7. A konečně místo první dnešního závodu v nejsilnější kategorii Powerbike. Časem 2.09,7 na motocyklu BMW S1000 RR se umístil Michal Molnár. V každém případě čas v objezdce 2.09 na tomto okruhu si myslím, že není vůbec špatný. Takže ještě jednou gratulujeme. Teď vás poprosím, pojďte si chlapi stoupnout zase, jako vždycky, to znáte určitě. Fotografové, noviny, sláva, ženy. Já prosím ještě jednou veliký aplaus. Dnešní národ na opravdu vyšel, si myslím. We'll be right back.